Moje dítě se narodí na Nový rok. A teď to trošku vypočítat. 1, 2, 3, 4. Jo, -9, vychází to přesně na 1. dubna. Táto, je 1. dubna. Neříkal si loni, že dnes spolu my dva. Ha! Apríl! Jsem děsně uražena. Dnes tě k sobě nevpustím. Ale, mám jen žertovnou náladu. Što ty gavaril? Já думал, что? Ty ještě zděs? Ale já myslel, že... Co jsi navařil, si sněz. Pěkně si rok počkej. A co dnes, má drahá? Mé biologické hodiny neúprosně tikají. Dost. Jsem připravena, drahý. Jo, tak tyhle ty chvíle, ty jsou prima. A jdem.